Something magic is coming. Už jsme zase na letišti. A tentokrát vůbec poprvé v mém životě letím na představení nového auta. Navíc do jednoho z nejoblíbenějších měst, ve kterém bych se měl představit i žít. A to je Barsa. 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 Aby to bylo ještě lepší, tak na představení se mnou letí i tahle influencerka. Ženuška moja. Samozřejmě, jak vidíš, tak má velký influence především na mě, takže můžu nosit kufry. Tak snad bude čas i točit. C7. Sekurička je tamhle. Diana, prosím. Co jsem v životě nepochopil, je fenomén fronty do letadla. Ale jsem rád, že i lidi vytvářejí, až se tam cpou, že aspoň můžu chodit jako poslední. Co nás čeká v Barceloně? To bude ale zajímavý vlog tohle. Já jsem dělaná pro vlogy. Neslyšící. Co jiného by nás mohlo čekat, než zase něco dobrého k jídlu. Podíváme se trošku na město, na pláže, ale především poprvé vůbec se budeme věnovat taky těm autům, které jsme si slíbili hned první vlogu a dnes dokonce světové premiéře. Srdce Barcelony je právě tady na Plaza de Catalunya. Tady za mnou začíná La Rambla, ulice, na kterou musíš jít. To je mimo jiné je tam ten nejznámější trh s těma největšíma pochutinama, který v Barceloně najdeš. Ty nejlepší tapasy. Na jednom místě všechno, co máme rádi na Španělsku, tam najdeš v té největší formě. Když se rozhodneš cestovat do Barcelony v září, tak zažiješ spoustu zajímavých věcí. 11.9. letěli my třeba. Což je takový divný den na lítání, všichni víme proč, ale 11.9. je taky den Katalánska, takže tady všichni blbnou za nezávislost. No ale co by to bylo za Katalánsko, kdybychom nedávali na prdel Realu, že jo? Barsa, Barsa. Chtěli jsme bojovat za světový mír a samostatný Katalánsko. A Barcelona bude hrát s Baníkem v Rigu. Nejlepší dva týmy na B. Za mnou je Santa Maria del Mar, což je chlouba katalánská, za 50 let postavený kostel, ale především pro ty z vás, kteří rádi čtou, jedna z mých nejoblíbenějších knih, určitě v top 5, možná i top 3, Katedrála moře. Jestli jsi to nečetl nebo nečetla, tak to pro sebe udělej, fantastický příběh a tenhle ten kostel je hlavní hrdina. Zní to možná blbě, ale zblázníš se. Tady v tomhle paláci sídlí katalánská vláda a když tady budeš na konci září, dochodem i v tomhle, dneska se tady protestuje kvůli samostatnosti, ale když tady budeš na konci září, je tady La Marsa festival a staví se tady lidský pyramidy. Jedna z nejúžasnějších věcí, na kterých jsem kdy byl, zapojí se kdekdo, nejenom ty školy, nahoru, na nějaké osmé patro, vylezou děti, fantastická věc. Každý ta jedna kostka má svoji školu a je to neuvěřitelné, hlavně když se to samozřejmě bortí, často se to děje a pak když se to podaří, totální mazec, však na to mrkni, ukážu ti, jak jsem tady na tom byl. Plaza Real, nádherné místo, kde je spoustu restaurací, pořád nějaký ten koncert, pořád nějaká zábava. Hned vedle La Rambla, takové ukryté, jakoby na Kubě bys byl, nebo někde jinde, než přímo uprostřed Barcelony. A za mnou restaurace, kde mají stejně dobré jídlo jako všude okolo, ale o 50% levnější ceny. Takže je tam trošku fronta, nicméně vyjde tě to velmi dobře. Zkus. Sangriu, pijou ve Španělsku,
pouze turisti. Všichni místní lidi tady turistům vysmívají, protože jsou to zbytky různých druhů vín a v každé sklenice je tak 15 kostek cukru. Takže oni se nám smějou. Co tady jako myslíme, že je to hrozně původní. Jsme dneska měli 6 různých druhů a všude je to stejný. Je to z krabice. Já jsem si tím jistá. Velmi blízko parku Giel najdeš i věrnou sochu mistra a samozřejmě za ním jeho největší dílo. Jeden z nejznámějších městských parků na světě, Park Giel. Gaudí a Barcelona jedno jsou a tohle je Park Giel. Místo, které určitě chceš vidět alespoň jednou v životě. Absolutně neuvěřitelná záležitost. Platí tam vstup, ale jednou to rozhodně za to stojí. Chci vyzvednout svůj narozeninový dárek do michelinské restaurace. Jdeme na to. Happy birthday. 3 měsíce později. Servírky mají pěkný. Všechno nejlepší. Takže dneska jsem dostal dárek narozenina od mojí milované ženušky. A to je opět v michelinské restauraci Abak. Hned se mi vystrašil, sotva jsem přišel s kamerou, tak uvidíme, jak se předvedou. A zdraví. Dvakrát za sebou největší frajer mezi mladýma kuchařima ve Španělsku. Něco rozhodně umí. Co to udělalo? Atomovka. 17 chudů máme za sebou. Jestli jsem říkal ve svém vlogu z Řecka. My grandmother made it this. So it's your grandmother original recipe? Yes. Tamnější mistr patří mezi mé top 5. Tak je jasný, že vlastně máme za sebou 14-15 chudů. Jeden jsme dostali navíc, před sebou máme 3. A jestli chceš někdy ve svém životě utratit 10 000 korun za menu pro 2, tak je to tady. Wow. Inside we have a toffee, caramel, some milk and more chocolate. Take the spoon and break that, but not so hard. Easy. Okay? Please, enjoy it. Thank you. Mám to úplně vynikající. Finálové zhodnocení tohle restaurantu. Zatím v mém životě nejvíc nejpřekvapivější chutě, snoubení chutí s vínem, s pivem, se sake, s čím si umíš představit. Nestalo to tak strašně moc, i s dýškem 500 euro. Jestli jsi ochotný do svý huby někdy něco nainvestovat, tak to určitě můžeš udělat tady. Doporučuji, grandiozní. A jeden zkaz, one message, Mr. Ferran, you the man, you made my birthday, thank you, with my love. Zajímavý, Ondra si v poslední době oblíbil maču, tak ji teďka se snaží nacpat úplně do všeho. A jestli tě zajímá, kde to je, tak to najdeš v odkazu. Jako v každém městě, i v Barceloně, je potřeba jezdit. Na rozdvojení se běžte vlevo, potom. Casa Mila, poslední světská stavba Gaudího, pak už se věnoval po zbytek života pouze Sagrada Familia. Fantastický zážitek. Španělé přezdili na La Pedrera kamenolom. Vůbec se jim nelíbila. Nenáviděli to. Dávali tomu různý názvy. No a dneska po 106 letech zapsaná na UNESCO a jedna z nejobdivovanějších staveb světa. Právem, kdo ví, třeba tak jednou dopadne i tančící dům. Na prohlídku La Pedrera kamenolomu dostaneš tyhle ty
slušivý sluchátka zdarma v angličtině. Slouží taky jako chránič proti blbosti, když do něčeho vrazíš. Ale je to gigantická věc. Přes 100 let starý a pořád brutálně moderní. Stejně tak, jako věřím, že dneska večer odhalíme auto, který až bude za 100 let starý, tak bude pořád moderní. Už se těším, že jsem nikdy tohle nedělal. Pak to mě asi nenecháš stáhnout, ani tebe. Ale určitě to bude top, sleduj to dál. Jedno z nejznámějších míst samozřejmě na La Rambla je tenhle ten Merka, takže trh svatého Josefa. Tady jsou údajně ty nejlepší tapasy v Barceloně. Ondra Valenta, což je PR manažer hokejové Sparty, který v Barceloně by nejraději žil a tráví tady každou chvíli, co může, tak první stánky odchodu jsou pro turisty. Nebrat. Jdeš pořád dál a dál a dál a tam pak žerou i místňáci a tam je ten fest. Takže tady s ostatníma se tlačit nebude. Máme za sebou návštěvu tady toho slavného trhu na La Rambla a je potřeba říct, že je pravda, čím dál jdeš, tím je to zajímavější, tím víc local, tím méně turistů, protože ty odchytí ty první stánky. Doporučuju samozřejmě typické španělské věci, všechno ostatní si totiž jinde koupíš taky. Maso bych vynechal, šel bych do ryb, oysters, a podobné věci, samozřejmě různý ty papriky a tak dále. Tady v rámci svého narozeného balíčku jsem dostal i pozvání na představení nového auta, což jsem ještě nikdy nestal. Mé krásné ženě taky ne, takže vyrážíme. Skválně, jestli víš, co znamená Kia? Nevím. A když bys měla tipnout? Když odpovíš správně, tak dostaneš auto. Tak jo, já jdu na to, jo. Kašlem na světovou premiéru. Jedna. A co bys vybrala, kdyby měla jenom atraktivní, jedno? Inteligentní, krásná, ale to by bylo AIK. A to zní blbě, že jo, Kia je lepší. Kdyby měla jenom jedno z těch tří si vybrat? Tak inteligentní, to je jasný, že jo. Krasavice inteligentní. Tak s tou inteligencí to se skloubí, že jo. Stačí, že jsem vtipná. A sním se vlastním fórum. No, a jela už si někdy v Kii? V Kii, no to jasně, my máme Kiu Delfína, máme Eco Hybrid. A je to jako nejlepší auto, mohli jsme si vybrat vlastně úplně z jakéhokoliv a vybrali jsme si schválně tohle. Nevím, protože je ekologický, je skvělý do Prahy. Máme hlavně parkování za 100 korun na rok. Po celý. Takže původně měl ten blog být o tom, že jsme přijeli představit novou Kiu, ale ve finále představíme Nikol a zvedneme a zjistíme, co je potom. Potom až jako dvojka bude nová tahle ta záležitost. Což ještě pořád jsme neviděli, co to vlastně bude. Hádejte, kdo je společně se mnou na představení nový Kia. Divá Bára. Ahoj. Divá Bára, moje Bára z ostrova. Už jsem zpátky. Už jsem zpátky u moře na ostrovu. Češi říkají krásná, inteligentní, atraktivní, že je zkratka Kia. Ty bys si vybrala co? Ty bys mohla jenom jedno z těch tří. Inteligentní. Inteligentní. Všechny holky chtějí být inteligentní. Proč? Proč nechci být krásná? Tak jako nevím, no, krásná už jsem. Je to divá, skromná Bára. A vrátila bych se na ostrov? Hned! Asi jako jo, asi jo. Jo? No jo. I bez chleba? I bez chleba. Tak uvidíme v průběhu večera, ještě se mi podíváme. Krásná, inteligentní, atraktivní by měla být Kia, když by si mohla vybrat jenom jedno. Co bys chtěla? Já jsem se narodila s jménem Kia. combining the pricing of all the time, spotting this, but also that you're gonna have for sure one of the most sexy cars in the segment.
skvělý na tom uvedení je, jak se všichni bojí jít k tomu autu. A všichni to točí jenom z dálky. Takže nesmíš se bát, musíš tam vtrhnout první. Základy, ne? Zatímco všichni stojí venku. Musí sednout dovnitř a srát lidi, co stojí venku. A točí si to auto s tebou. Ale to chceš? Být první na světě, kdo v tom sedí. Hele, tenhle to taky chce. Hned bych odjela. Hned bys odjela? Ten volant je volant. Volant dobrý. Sportovní sedačky, pěkně, kůžím. GT úprava. Super, to je. Šlo by to? To by šlo táto, tak Vánoce se blíží. Vánoce se blíží. Je třeba říct, že Kiela udělá neskutečný pokrok dopředu. I když jsi autíčkář, tak ji musíš nechat, že prostě udělali světelný kroky. A když máš doma korejskou televizi, tak proč nemít korejský auto? Mysli? Co říká bloger z Robes na novou prosím? Myslíš o Blowjob Robes? No tak vzhledem tomu, že je to auto rodinné, a my jsme měli vlastně před třema týdnama svatbu, tak nás to docela zajímá. Když tam jde kočár dobrý, je to rychlý a mají hlavně hodně barev, že jo? Tak to samozřejmě zajímá bloger z Robes. Jak se líbilo tobě? Dobrý. Karol je zlatý, tohle na jeho úroveň byl velký proslov. Takže... A pozor, ano, je to tak, no. Ale počkej, teď jak se líbilo tobě? Mně se líbilo, ale já jsem si nevšiml, že to je rodinný auto. Je hodně po půlnoci a tahle ta party s Kia Proceed končí. Máme za sebou další vlog a dolů do komentářů mi můžeš napsat, jak se ti tohle autíčko líbí. A jestli by si měl chuť si v něm třeba dát víkend nebo možná i deal. Tak jo, Fight Life pokračuje.